Co nám povíte, gentlemani? Valdo, rád tě vidím. Tohle je kámoš Tony Montana, jak jsem ti říkal. Tony, tohle je Omar Suarez a tohle je Valdo Rojas. Jak se vede? Něco pro vás mám. Jo? A co to je? Vyložit loď. Marihuana, 25 tun. Pro každýho 500. 5 kilo? Aha. Tak co? Dobrý, ne? To si děláš srandu. 5 kilo? Kdo myslíš, že jsme nádeníci? Dneska se platí 1000 za noc a ty to dobře víš. Ale za první práci je to jen 5 kilo. A to, co jsem pro vás udělal v táboře, to nic nebylo? Sejmutí revengy byla blbost, nebo co? Revenga byl něco jiného. Jebe mu z nádobí, Čiko. Myslíš si, že by někdo nesejmul revengu levnějc? I za 50. Tak proč to neudělal sám? A nemluv mi o nádobí, nebo ti nakopu zadek, ty magore. Nech toho. Až ti znova. Vykašli se na mě. Uklidni se, no Seru na Nahrává nám, ne? No jo. Dobře, tak jo, Maxře, chceš vydělat velký prachy, jo? No tak se nám předveď. Víš něco o kokainu? Dígame! Děláš si ze mě srandu. V pátek přijede banda Kolumbijců. Novej. Přivezou nám slušný zboží. Čistý koks, motel v Miami Beach. Pojedete tam. A jestli to bude dobrý, zaplatíte a přivezete ho sem. Za to dostanete 5 táců. Jet, zaplatit, přivízt, jo? Umíte se samopalem? Jo, byli jsme přece v armádě. Budete potřebovat pár dalších chlapů. Žádný problém. Přijďte v pátek do bodeky k Hektorovi, tam dostanete prachy. A Čiko, jestli se ty prachy ztratějí, prober si to. Můj šéf vám nacpe hlavy do prdele, dřív než králík došuká. Už se bojím. Trochu si zahráváš, ne? Neboj se. Udělal jsi blbost. Hele, jsi moc posraný, já by ti nekleplo. Chováš se, jako by ti dělali milost. Vždyť jsou to Kolumbijci, vole. A co je na tom? Co je na tom? Vždyť s nima budeš muset jednat, vole. Sedu na nějaký Kolumbijce, jasný? Tak dobře. Papi, co to děláte? Je tu spousta nádobí. Umej si ho sám. Ale... Odcházím. A co asi budeš dělat? Ty nic neumíš. Starat se o svý investice. Hajzlové, vy už si nikde neškrtnete. Ty nám taky. O to se postarám.